Michal Vrbenský zvládl tady dneska čtvrtfinále v singlu na turnaji v Liberci, když porazil soupeře Honzu Mertla za stavu 1-1 mu soupeř vzdal. Tak Michale, jak byste to zhodnotil, tu část zápasu, která se odehrála? Tak myslím, určitě to nebyla dobrá část utkání a jsem hodně nervózní a Honzovi dneska asi něco bylo a tak proto to dal. Říkal jste, že to nebylo z vaší strany moc dobré, tak v čem tam, kde tam byla chyba? Tak byl jsem hodně nervózní, on zahrál spíš na jeden, na dva údery, a takže se moc nehrálo, já jsem nervózní, ale dělal jsem hodně chyb. Proč jste byl teda nervózní, protože soupeř je o moc zkušenější než vy? Ne, tak nebylo úplně vidět, že hra naplno, že asi není úplně 100% fit, takže vždycky, když hraju proti takovým hráči, kdo není 100% fit a nehraje on naplno, tak mi to dělá docela problém. Zítra vás čeká v semifinále Petr Nouza, tak jak tam vidíte šance? Jo, tak je to určitě otevřený zápas, těším se na něj, trénujeme spolu hodně, takže se na něj těším. A tam nebudete nervózní? To nevím, co bude zítra. Tak díky moc.